Lidi, to jste neviděli. Hej, pojď, já to zahodím, vole, hop. Tady elektrika, vole. Píčo. Fuj, tady jsou zvonce od čertu, vole. Píčo, fuj. Ty tam lezeš? Hej, píčo, fuj. Tam bych fakt. Ty vole, hustý. No, já se bojím už. Píčo. Ty lezeš, vole. Tam nejdu, vole. Půjde, když se to bude náš vonku, tak bude. Píčo, jestli nás někdo napadne. Tady to nikdo neřeší, vyděláš ještě to? Počkej. Vyděláš, píčo. Já mě zatřepu normálně ruky, normálně, vole. Píčo. Vyděláš, že by nás někdo přizval? Píčo, počkej. Počkej, jdem započít na tu chalupu, vole. Pojď to natočit. A co tam je? To není. Aha, to je vlastně od těch, že? To natoč aspoň. A bacha, je to spolu. No, to vidím. To by tam šlo. Můžu to rozbít? Píčo, amen. Tam lezeš, vole. No tak to bude náš nový bunker. No to pičo. Teď to musíme prolézt, vole. Pičo, pavučí je v píči. Pojď sem, Muňu. To mama je přeze sama. Počkej, já mám napad, vole. Já to rozbiju tačku, vole. A to by se postrali, ne, vole. Jdeme ještě na podívat. Co? Ona si mouká vlastní bunku. Počkej, to jsou ty jehly, že? Ne, vole, to jsou ty piči. Počkej, mám napad. Au, pičo. Ty tam lezeš? Co? Pojďme to někdy příště, jo? Pičo. Fuj. Pojď se podívat. Pojď se podívat, holky. Já se tam pojďme. Počkej. Pojď se podívat. Já si tu. Tady je elektrika, vole. Pojď, dělej. Do sklepa nejdu, tam se ty bojím taky. Pičo. Já mi držu hubu, vole, aby nás někdo nezastrašil. Pojď se aspoň podívat. Ne, já tam nejdu. Počkej. Jo, ale... Žubou. Ale to musíme tady vykřovinovat. Nemusíme, ale bude to nový bunker. Teď se jdem podívat, možná tady ty lidi byli normálně, no. No čo? A tady taky. Tak půjdem potichu, aby nás někdo fakt neslyšel. Tady kryju záda. No, skryju, vole. Zrovna si máče to počkej. To by nikdo udělal. Fuj. Jdem, pojď. Jdeme. Já se teď bojím. Pojď. Ne, já nejdu. Já teď já nepojď. Pojď se natáčet. Což potichu jsem. Pičo. Ty vole. Fuj. Ale to hnus, vole. Jsi zakaz, vole, no. Počkej, nedá ani, vole. Já nebudu potichu, vole. Ty pičo. Pičo. Pojď, Maja, co chceš? Počkej, to jsme možná vrchol, nebo ještě ne? Ne. Ale na chvíli. Pičo. Já ti to potom posunu, jestli během. No, bude tu ale malý bunker, to tak může? Fuj. To je za posila. Jdeme ještě hen? Jo, počkej, já se bojím právě, aby jsme nespali, vole. Fuj, to nejdu, já už tam nejdu, no, fuj. Fuj, mě to blbě, vole, fuj. Jo, a to tady vyšlo, není? Pičo, fuj. Jo, pěkně. Já už jdu do prdele, fuj. Fuj.
Vidíš, a to tak těžko nebylo. Ale na vrchu bych jsem tanula, Sofie. Ani já, nestačí jenom tady to. Tu máš tu seberu. Tady tak. Dole. To je nějaký smajlík, vole. Jako tam, kde jsme lezli, tam, kde jsme mohli, ne? Hej, já mám nějakou pinturík, jo? Že? No, zaberám. Budete, ne? Jo, jako jo, můžem. Ne, jedno, jestli tady dáš. Zabrať tu zbraň, vole, to budem potřebovat. Na beďáky, vole. Na beďáky, vole. Pičo, mi se chci kakat. Počkej, jdeme ještě hen, nebo? Já tam nejdu už. Počkej, jdem. Pičo, amen. Já pošlu Dankovi normálně to video, vole. Pičo, au. Hej, tak já příště, hej, počkej, já mám vlastně nápad. Hej, já příště sebou ten detektor a zkusíme, jestli tady něco bude, vole. A mě se chci vkádit. To jsou zvonce, ty čertu, třeba tady žiju čerty, vole. No. Co? Co? Víš co, vyhoď už se. Já jsem normálně to odvala, vole. Já jsem tu kliku vyhodila jen, vole. Že to by nešlo otevřít, to by musela vypáčit. To bys musela vypáčit. No asi jo. Počkej, teď si vyfotíme. Lepší jsou henty. Počkej, vyfotíme to ještě tak. Lepší jsou. Lidi, toto bude náš nový bunker. Tady budeme ještě v noci.